Frťa Production uvádí. Rád sestavil tu skupinu, potřeboval bych jenom vždycky od vás vědět od velitelů letadel, jestli jste to ochotný letět a kdo to poletí a na jakém čísle teda, aby jsme to udělali. Velkou skupina by měla teda vést Aero 140 je na cestě, s tím by jsem teda letěl já. Připraven. 25 připraven. 26 osád připraven. 27 brigady připraven. Takže skupino a vzlet motory na výkony. A tábor rádio 1-2 na 3-0-Z se vstupem od skupiny. Budeme to mít turbulentní, hoši, víte si bacha. A toč doleva, protože to nedoženeme tam za váma. Motor dobrý. Jo, jo. Jsou ty 43 už před náma, my jsme byli nad nima skoro, frňo. Dobrý, vejď už.